Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dílu pořadu v souvislostech. Polsko má nového prezidenta a poměrně překvapivě se jim stal až dosud nepříliš známý europoslanec za stranu právo a spravedlnost Andřej Duda. A to vše dnes proberu s mým hostem, kterým je jít dostal ředitel Výzkumného centra asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý večer. Dobrý večer. Překvapilo vás to taky? To, že Andrej Duda se stal polským prezidentem, nebo bude polským prezidentem? A mě to nepřekvapilo, ale kdybyste mi podobnou otázku položila v lednu nebo v únoru, tak bych byl velmi překvapený a neočekával bych takový výsledek, protože v té době ještě pořád byl Andrej Duda poměrně neznámý a jeho preference byly velmi nízké. Co se stalo, že tak poskočil a to v očích Poláků, kteří mu nakonec dali přednost? Tak tady hrálo roli hned několik faktorů. Řekl bych, že za prvé měl Andrej Duda velmi šikovnou a chytrou kampaň. On byl skutečně velmi pracovitý, rychle se učil to, jak být tím vrcholovým politikem. Byl velmi aktivní a, a není nějakou kontroverzní tváří, která by mohla výrazně polarizovat tu polskou společnost. Čili se stal takovým přijatelným kandidátem, který dbá o Který má ten výraz, že dbá o zájmy, o zájmy voličů. A na druhou stranu, jeho hlavní oponent, Bronislav Komorovský, tak ten kampaň především před tím prvním kolem velmi podcenil. A odmítal přímou debatu s ostatními kandidáty, nebyl zdaleka tak aktivní. A, a myslel si, že vyhraje, protože ještě, v to, ještě někdy v březnu, v únoru se čekalo podle průzkumu, že vyhraje dokonce v prvním kole. Čili tyhle ty dva faktory podle mého názoru přispěly před tím prvním kolem. Jak to, že Bronislav Komorovský a občanská platforma vůbec, ze které pochází tento prezident, dosavadní prezident Polska, tak zaspali dobu? No, já si myslím, že platforma už se stala takovou stranou establishmentu. Stranou, která je v podstatě už přežitá, je neoblíbená ve společnosti. I zveřejnění těch rozhovorů různých čelných představitelů platformy v loňském létě, těch, těch tajných nahrávek vlastně z, jedné velmi drahé varšavské restaurace, které se vlastně, kde se ukázalo, že, že ta politická elita je odstřihnutá od těch běžných zájmů, že tam vznikají zájmu běžných občanů, že tam vznikají různé podivné dohody. Tak tohle to vyvolalo určité znechucení vůči platformě. No a na tom se svezuje Bronislav Komorovský, který ale paradoxně nebyl zase tak neoblíbeným prezidentem. Tady je zajímavý fenomén. Říká se, že se ukázalo na volbě prezidenta, jak rozdělené je Polsko hmm. mezi sever a západ a jich a východ, také mezi města a venkov. Souhlasil byste s tím? Já bych s tím souhlasil a tohleto rozdělení v podstatě platí dlouhodobě. Ten rozdíl mezi, mezi tím, řekněme, o něco bohatším západem a severozápadem země a tím východem je vlastně viditelný od počátku 90. let, i když se podíváme na nějakou volební geografii. A to, co možná trošku přineslo novou dynamiku do toho vnímání. Byl, bylo zapojení vlastně mladých voličů a jejich přístup k tomu rozdělení mezi, mezi, řekněme, těmi stranami pokrokovějšími a konzervativnějšími. Pravda tedy asi je, že Venkov se vyslovil pro Andřeje Dudu, ale dá se tedy i říct, že i mladí voliči se pro něj vyslovili tedy mezi 18, dejme tomu 30 lety? Přesně tak. Pro Andřeje Dudu hlasovali i mladí voliči, kteří ve velké míře v prvním kole podpořili, podpořili pava Kukyze, novou tvář polské politiky, hudebníka, vlastně zpěváka, takového rockera. A já myslím, že v českém prostředí bychom to přirovnali, kdyby kandidoval na v prezidentských volbách Daniela Landa třeba, který jako měl takový ten apel národní Národovec. národovecký až a a zároveň oslovoval vlastně mladé voliče nějakými jednoduchými hesly. A, a tihle ti mladí voliči jasně ukázali, že prostě chtějí nějakou výraznou změnu. Ještě v tom prvním kole si spojovali i Andřej Dudu a jeho stranu právo a spravedlnost s tím establishmentem, s tím kartelem nějakých politických stran politických stran s těmi současnými elitami, ale ve druhém kole už se spíše vyslovili pro Andreje Dudu než Komorovského, který byl více svázan s tou současnou vládnoucí garniturou. Jakou roli hrála rodina Andřeje Dudy celé té předvolební kampani? Hodně se mluvilo o tom, že velkým bonusem byla jeho velmi pohledná dcera, mladá, 20 leta. O tom se hodně hovořilo. A ona pozovala s tím, když při tom, když se dělala selfie se svým otcem, stěžovala si, že všichni už to selfie mají a ona je ta poslední, která ještě ne. Říká se, že tohle že to tohleto Andřejovi Dudovi pomohlo a přece jenom on je také jako mladší kandidát oproti, oproti Komorovskému. Na druhou stranu i Komorovský rád ukazoval v svoji rodinu v té volební kampani. Co se dá čekat od Andřeje Dudy jako od prezidenta? Bude mít vůbec reálný vliv na polskou politiku? Já si myslím, že charakter jeho prezidentství určí teprve podzimní parlamentní volby. V případě, že by v těch podzimních volbách do Sejmu zvítězilo právo a spravedlnost, čili jeho domovská strana, a v případě, že by právo a spravedlnost utvořilo koalici, tak si myslím, že on bude spíše prezidentem takovým méně výrazným, který bude partnerem pro vládu, ale nechá vlastně právo a spravedlnost poměrně poklidně vládnout. V případě, že by vyhrála občanská platforma, což se pravděpodobně nestane, ale může se stát, že by platforma vytvořila vlastně nějakou koalici stran proti právu a spravedlnost tak v takovém případě by Duda byl výraznějším prezidentem, oponoval by vlastně vládě, zasahoval by do legislativního procesu, byl by vidět třeba i v zahraničí. Čili uvidíme, jak to dopadne na podzim. A dají se ale tyto prezidentské volby, tato přímá volba, brát jako určitý test, jak dopadnou parlamentní volby na podzim, nebo je to nesrovnatelné? Tedy dalo by se možná předpokládat, že právo a spravedlnost, které vede Jaroslav Kačínský je spíš favoritem, nebo ne? Právo a spravedlnost je favoritem. Na druhou stranu je třeba říci, že ta dynamika je velmi, velmi výrazná. Když si vezmeme, že ještě v březnu, v únoru to vypadalo, že Komorovský vyhráje v prvním kole prezidentských voleb a nakonec prohrál obě dvě ty kola, tak. Se může stát prakticky cokoliv. A velmi bude záležet také na tom, jakou vlastně předvolební kampaň právo a spravedlnost zvolí a jakým způsobem obě ty hlavní strany budou cílit na mladé voliče. Protože zdá se, že tam je ten klíč právo a spravedlnost má jinak poměrně stabilní elektorát, který se právě rekrutuje v těch, na východě Polska, na venkově. A to, že by byli schopni oslovit právě ty mladé voliče i z, z větších měst a mobilizovat je k tomu, aby přišli k volbám a volili právo a spravedlnost, tak to by jim velmi pomohlo při tom při, při těch volbách. Vlastně to by mohlo být ten rozhodující faktor. Oni ale vyznávají velmi konzervativní linku politiky, je to tak. A to i. S soustředí se na třeba katolickou církev, což je tradiční v Polsku. Dá se to tak říct? Ano, dá se to tak říct. V podstatě právo a spravedlnost by se dalo charakterizovat jako národně konzervativní strana, ale to, co vyhrálo vlastně volby Andřejovi Dudovi, tak to byl nějaký apel po změně v té vrcholové politice bez ohledu na to, jaké byly programové postuláty. A, a nějaká snaha a, nebo nějak, nějak, nějaký požadavek na změnu je v té polské politice viditelný dlouhodobě. V posledních volbách do Evropského parlamentu se prosadil Janusz Korvin Mikke. To je takový, nedávno jsem četl trefné označení klaun polské politiky, který má velmi zvláštní názory, ale dokázal právě oslovit některými hesly mladé, mladé lidi. A přitom on rozhodně není mladý člověk. Ještě předtím to byl Januš Palikot, který měl velmi zvláštní, prostě eklekt, eklektistický program, takové podivné postuláty od legalizace Marihuany po zrušení armády. A také dost dokázal oslavit, oslovit mladé voliče, protože byl výrazný a byl symbolem nějaké změny. Teď to byl Pavel Kukis, který což je důležité říci, chce kandidovat v těch parlamentních volbách, čili se může objevit nějaká třetí síla, která bude velmi výrazná, nějaký protestní hlas. A je právě otázkou, s čím práva a spravedlnost může přijít, aby ty mladé voliče skutečně oslovilo, protože tam bude jenom jedno kolo, nebudou dvě. Oni touží po uvolnění poměru, jestli tomu dobře rozumím. A jakou by podle jejich představ měla právě církev, jak už jsem zmínila, hrát, myslím, podle představ mladých v polské společnosti? No, ta polská, polská mládež nebo mladí v Polsku jsou o uh, něco pokrokovější. A, a nesouvisí to pouze s, s, rolí, uh, s rolí církve ve společnosti, uh, ale i s otázkami, jako je třeba legalizace uh, Marihuany. Uh, čili um, je tam určitá uh, snaha o to, aby uh, ty poměry se nějakým způsobem uvolňovaly. Na druhou stranu neřekl bych, že ta uh, role církve je až tak polarizující uh, v, té dnešní, uh, v té dnešní veřejné debatě a společnosti. I když má samozřejmě svoji roli. Uh, otázka umělého oplodnění, je něco, co je velmi diskutovaného, a otázka toho, zda. Uh, Umělé oplodnění má být podporováno z rozpočtu zdravotních pojišťoven. Čili to jsou otázky, které se nějakým způsobem hraje, nebo otázka otázka registrovaného partnerství. Ale takový ten obecný apel o ně, po nějaké změně, po výměně toho politického vedení, je něco širšího, do čeho se může schovat ledasco. A je představitelné, myslíte, že by Jaroslav Kačinský, lídr práva a spravedlnost, dokázal nabídnout mladým lidem ty liberální hodnoty, o kterých teď mluvíte? Já si myslím, že on to nedokáže. že Tady toto jsou určité linie, které on nepřekročí. Musí přece jenom dbát i o ten stabilní elektorát, o ty stabilní voliče, kteří právě v Jaroslavu Kačinském vidí jakousi oporu. Těm tradičním hodnotám. Ale můžou to být jiné otázky, které si získají ty mladé voliče. Otázka nezaměstnanosti mladých, otázka velké emigrace z Polska, vlastně zaostalosti právě těch východních regionů Polska. To můžou být otázky, které by mohly přitáhnout i ty mladé voliče. Pak jsou tu dvě podstatná témata a to je vztah k Rusku a pak je to vztah k Evropské unii. Pokud jde o tu první, Andřej Duda možná získal politické body i proto, že se jasněji vymezoval vůči Rusku a nazýval Bronislava Komorovského jako toho, který poklonkuje v Bruselu před ruským zlem, že on to dělat nebude. Má ale něco takového šanci na úspěch? Předpokládáte, že by mohl být ráznějším prezidentem a vůči Rusku se vymezit víc? A já bych tady nepředpokládal nějakou výraznější změnu zahraniční politiky. Zaprvé je třeba si uvědomit, že polský prezident není ten, který primárně tvoří zahraniční politiku. To je nadále vláda, a znovu uvidíme, jak to dopadne po těch podzimních parlamentních volbách. Tam už bychom nějaké změny mohli očekávat. Ale nyní je, jsou ty jeho možnosti nějakým způsobem omezené charakterem toho mandátu. Ale já si stejně nedokážu představit, že by Polsko mohlo být v té praktické politice ještě o něco ostřejší vůči Rusku. Než dosud. Než dosud. V té uh, verbální rovině, to znamená, co se řekne na tiskových konferencích, co se prohlásí, tak tam to vždycky může jít ještě dál. A konec konců i prezidentství uh, Lecha Kačínského do roku 2010 mělo tento charakter, uh, kdy Lecha byl ostřejší ve svých výrocích vůči, uh, vůči Rusku než, uh, než, vláda občanské platformy od roku 2007. Uh, a čili mm, mm, ta politika podle mě ne, nebude nějak e, o, hodně roz, odlišnější, ale může se objevit... E... A, a, nějaký výrok, Možná. který bude ostřejší, sice to asi nebude formou bonmotu, ale bude to nějaký výrok, který by mohl být ostřejší, a, a, na které ale zase na druhou stranu ta ruská strana bude čekat, aby ukázala na Polsko, že to je země rusofobní. To jsem totiž také se dočetla jako jeden z komentářů, že je možné, že by Moskvě víc vyhovovalo, kdyby se Polsko vyčlenilo z toho hlavního proudu Evropské unie právě kvůli tomu ostřejšímu postupu vůči Rusku to, že by se Polsko dostalo někam jinam v pozicích v Evropské unii, s tím se dá počítat, myslíte, nebo zase záleží na těch parlamentních volbách a prezident nehraje takovou roli? To je velká diskuze a uvidíme, nebo můžeme i navázet na to, co se dělo vlastně v letech 2005 až 2007, Kdy prezidentem byl Lechkačnský, Správa a Spravedlnost. A stejně tak vládla v Polsku vláda, kde tou hlavní politickou silou bylo právě právo a spravedlnost. A v té době Polsko bylo velmi ostré v té retorice, ale i v praktické politice vůči Rusku, a stejně tak vůči Evropské, Evropské unii. A ti kritici dnešní tady této politiky říkají, Polsko se dobrovolně vyčlenilo, bylo zbytečně agresivní a nemohlo ani v Evropské unii najít spojence, protože samo o sobě nemůže s tak velkým hráčem, jako je Rusko, se pustit do nějakého otevřeného politického souboje. A to, že by se mohlo opakovat? A je právě otázka, zda tohle to by se mohlo opakovat v případě, že by se zhoršily i vztahy Polska v rámci Evropské unie. A což se po těch podzimních parlamentních volbách může stát. Kdybyste teď měl najít přirozeného spojence v Evropské unii, ale teď myslím přímo k prezidentu Dudovi, mm -hmm. kdo třeba z hlav států by mu mohl konvenovat, myslíte? Já myslím, že litevská prezidentka je taková uh, přesně ten, ten, ten typ politika, i co se týče vztahů s Ruskem. Proč zrovna ona? No, ona je velice uh, ostrá ve vztazích, uh, ve vztazích uh, vůči Rusku a uh, je to zkušená politička a myslím si, že, že, by si mohli být blízcí. Navíc tady, a to platí spíše obecně pro právo a spravedlnost, když právo a spravedlnost vidí, teď řeknu v úvozovkách, nepřátele země, nebo někteří jejich představ, jeho představitele vidí nepřátele země na východě a na západě, tak logicky potom hledají spojence na severu na severu a na jihu, což jsou především ty pobaltské státy, ale stejně tak i jsou tam velká očekávání od zemí té vyšegrádské skupiny od dalších států vyšegrádské skupiny. Tedy i Česka? Tedy i Česka, ale tady bych si spíše položil otázku, zda ta očekávání nejsou zbytečně megalomanská, protože v kruzích... Takových intelektuálních blízkých právů a spravedlnost, se objevuje myšlenka, že Polsko by mělo být lídrem střední Evropy, že by k sobě mělo vlastně navázat ty ostatní středoevropské země a postavit se té dominanci západní Evropy v rámci Evropské unie. A, a mělo by usovat právě o spolupráci v rámci Vyšengrádu s pobaltskými zeměmi, ale i třeba s Rumunskem. Ale já si kladu otázku, zda tato očekávání nejsou příliš velkolepá. Protože když se podíváme na zahraniční politiku České republiky, nebo konec konců i Slovenska, tak ty jsou velmi navázané na to, co si myslí Německo. Zejména v dnešní době se hledí do Berlína a díváme se na to, co vlastně si Německo myslí a blížíme se tady tomuto postoji. Čili tu velkou ambici být lídrem té střední a východní Evropy. Si myslím, že Polsko v dnešní době nemůže, uh, nemůže naplňovat. Že by se ale nějak významně změnily vztahy mezi Českem a Polskem, pokud by se právo a spravedlnost dostalo i do vlády, to se čekat nedá. Já bych výraznou změnu vztahu neočekával. Uh, a možná ty vztahy nebudou tak vřele, jako možná kdysi bývaly, když premiéry byly Mirek Topolánek a Donald Tusk. Ale tady došlo ke změně vlastně na té české straně, kdy nastoupil ten středolevicový kabinet. A vztahy s Polskem se možná trošku proměnily ve svém obsahu, ale zůstaly velmi silné v té intenzitě. Ten počet vzájemných návštěv je nadále velmi vysoký. Ten loňský rok v tomto, myslím, byl dokonce rekordní. A uh, Polsko je uh, naším třetím nejvýznamnějším ekonomickým partnerem a na tom se nic nezmění. Výdy dostal ředitel Výzkumného centra asociace pro mezinárodní otázky. Díky, že jste si udělal čas. Nashledanou. Vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou příště.